Hezký podvečer. Já se vás možná jenom zeptám, jestli mě všichni vidíte, slyšíte dobře. Vidíte mě, doufám, jo. A je mě slyšet? Super. Tak jo, tak můžeme začít. Já vás vítám na své přednášce, která bude věnovaná problematice centrálního portálu knihoven, respektive služby knihovny.cz. Možná hned na úvod řeknu, proč se používají dva názvy. On centrální portál knihoven se spíš používá mezi knihovníky a knihovny.cz, to je ten brand, který jde směrem k uživatelům, takže to je ten hlavní důvod, proč se používají oba, ale protože se snažíme komunikovat o knihovny.cz. A vlastně knihovny.cz se řadí mezi takzvané centrální služby nebo ústřední služby, národní služby, jak chcete, těch pojmů může být využito celá řada, ale v zásadě ten princip je ten, že je to služba, která vlastně slouží více knihovnám, ideálně celé síti knihoven. A vlastně ty centrální služby, to není jenom knihovny.cz, která je má na druhou stranu všechny zastřešovat. Ale těch služeb existuje více. Vlastně k těm asi nejznámějším patří určitě Svobodný katalog České republiky, který vlastně se snaží nahrávat záznamy z katalogu vlastně knihoven z České republiky. Oni to ale dělají trošku jinak než knihovny.cz, protože jejich vlastně úkolem je sbírat záznamy, které odpovídají nějaké kvalitě. Knihovny.cz na to jdou trošku jinak, že se snaží ubrat všechno a to někdy přináší docela velké problémy. Ale vrátím se k těm centrálním službám. Další z těch služeb může být třeba Národní úřiště šedé literatury, které uchovává šedou literaturu, která vzniká na našem zemi a snaží se jí monitorovat. Obdobně Tezi.cz monitorují diplomové práce a vlastně vydanou ten projekt. Určitě znáte jako studenti, jednou tam bude vyset i vaše diplomka. To znamená, je to místo, kde se můžu podívat, co nového vyšlo, a, nebo respektive ne, co nového vyšlo, jaké existují nové diplomové práce, co bylo obhájeno a podobně. Určitě to může být velmi dobrým zdrojem informací pro praxi. Tak ale existují třeba i služby, které de facto jsou navázány na služby, které mají knihovny poskytovat původně. Třeba ptejte se knihovny je v podstatě služba, která poskytuje informace. A myslím si, že tahle služba je velmi oblíbená u některých lidí, kteří vlastně potřebují rychle zjistit nějakou informaci, nechce si jimi hledat, nebo potřebují nějaké zdroje, které jim by to doložili. A v té chvíli je tady služba ptejte se knihovny. Jsou tady určitě digitální knihovny, digitální knihovna.cz, které tyto digitální knihovny de facto obsahují to, co v těch knihovnách vzniklo, co je tam naskenováno, respektive co bylo zdigitalizováno, prošlo to nějakým tím digitalizačním procesem a vlastně i na těchto dokumentech mohou knihovny.cz velmi dobře stavět, protože pak můžeme třeba prohrávat v plných textech, takže jsou to služby, které jsou velmi důležité. No a v poslední době se hodně mluví o službě Zickej, která snad už brzy bude přístupná uživatelům. Té chvíli se testuje spíše v knihovnách a vlastně služba Zickej by měla sloužit pro získávání dokumentů, které si uživatelé najdou na knihovny.cz a měla by jim je dodat do jejich domovské knihovny, respektive do knihovny, která je zapojená zároveň na portálu i na Zickej. Takže to jsou nějaké příklady, určitě bychom našli další, ale tím bych teď nechtěl úplně zdržovat, ale pro nějaké vysvětlení, co to ty centrální služby jsou, to asi teď stačí. No a pojďme se podívat na centrální portál knihoven. Centrální portál knihoven nevznikl úplně na zelené louce, ale v zásadě se inspiroval u zahraničních služeb. Asi nejvíce je nám inspirací portál FINAFI, finský portál, finský centrální portál, který už funguje poměrně hodně dlouhou dobu. Finové mají jednu velkou výhodu, že hodně věcí mají centralizovaných, takže se jim dělají trošku lépe než třeba u nás, kde ta decentralizace je mnohdy až neuvěřitelná. Určitě se inspirujeme i v dalších zemích, třeba známý je STIBIB, švýcarský systém, nebo bibliotek DK, což je dánský systém, tak bibliotek, holandský systém a další. Ale tohle jsou asi naše největší vzory, které se snažíme sledovat a díváme se, jak třeba některé věci řeší, komunikujeme s nimi, potkáváme se s nimi, vyměňujeme se zkušenosti. Takže určitě ta inspirace zahraničí tady je. Tak to vlastně vypadá portál této chvíli, je to poměrně aktuální snímek, kdy vidíte, že je to v této chvíli něco jako vyhledávací systém, kam zadám nějaký dotaz a vrátí se mi nějaké dokumenty, ale samozřejmě těch funkcí je tady daleko více. Mnohdy jsou více
čím méně skryjete a musíte je hledat a mnohdy o některých službách ani nevíte a uživatel jsou velmi překvapení, co portál nabízí. Nedávno jsem prezentoval něco, vlastně tu podobnou prezentaci pro studenty střední odborné školy v Luhačovicích a bylo zajímavé, jak byli po skončení strašně překvapení, co všechno na portálu se dá dělat a nalézt. Takže mnohdy musíme ten portál víc ukazovat a mohlo by být mnohdy více intuitivní, což určitě do budoucna zlepšíme. Co se týká nějaké historie portálu, tak ty první úvahy a vlastně takové ty první práce na něm začaly někdy v roce 2012. Později vznikly nějaké vlastně pracovní skupiny, které řešily různé cíle toho portálu a v samotné realizaci potom došlo v roce 2000, nebo dochází v roce 2015, kdy byl vlastně ten úkol svěřen Moravskoslezské knihovně a v roce 2016 byl potom ten portál zveřejněn vlastně oficiálně. Bylo nějaké slavnostní zprovoznění toho portálu Moravskoslezské knihovně. No a vlastně v té chvíli funguje už 3 roky a neustále se vyvíjí, což je důležité zdůraznit. Ten portál vlastně vycházel z koncepce rozvoje knihoven, což asi víte všichni, že je strategický dokument pro knihovny, kde se vlastně řeší, tady vlastně řeší, kam ty knihovny chtějí do těch nejbližších letech dospět, jaké jsou jejich cíle, vize a jakou zaujmou tomuhle strategii. No a vlastně v té koncepci, se které vlastně ten nebo díky té ten portál vznikl, tak vlastně tam se pojevilo něco o tom, že je potřeba vytvořit nějaký jednotný vstup do knihoven. Ta aktuální koncepce, která teď platí, tak vlastně tenhle ten trend jenom potvrzuje s tím, že je tam důrazná kvalitu místa, to znamená kvalitu těch knihoven jejich vybavení. Je tam určitě důraz na to, aby ty knihovny byly otevřené pokud možno 24 hodin denně 7 dní v týdnu, což v reálném provozu asi vždycky neuděláte, možná přes nějaké noční studovny a přes nějaké omezení služeb, ale tomuhle vám právě může pomoci internet a online služby a právě i portál jako knihovny.cz. Určitě si myslím, že ten portál by měl sloužit jak uživatelům, tak i knihovníkům, protože jim může být poměrně zajímavou podporu v tom, co oni dennodenně dělají knihovníci, to znamená pomáhají lidem najít informace. V tom si myslím, že jim můžeme být hodně, hodně nápomocní. Vlastně tady jsou nějaké základní vize portálu a to je umožnit tedy přístup ke službám, fondům a informacím o českých knihovnách a z fondu českých knihoven z jednoho místa. Když jsem tady říkal o fondech českých knihoven, tak my se snažíme zpřístupňovat ty fondy třeba, nebo respektive zahraniční dokumenty, tam třeba v té chvíli EBSCO Discovery a přes něj zpřístupňujeme zahraniční dokumenty, nebo alespoň nad nimi umožňujeme vyhledávání. Vlastně ten princip je komukoliv, kdykoliv a kdekoliv a odkudkoliv, což může být velmi náročné, zejména to komukoliv, protože naše cílová skupina jsou de facto všichni. A každý marketér asi ví, že cílit na všechny je docela náročné, respektive to ani pořádně nejde. Takže určitě je vždycky důležité si stanovit nějaké cílové skupiny, na které potom zaměříte nějakou propagaci. Já osobně, když jsem na portál zhruba před rokem nastupoval, a dostal jsem se do jeho vedení, tak vlastně jednou z těch mých motivací byl takový dlouhodobý sen, aby se sjednotily služby knihoven. A podle mě tohle se v českém prostředí bude dělat velmi těžce. Ale každá ta knihovna je trošku specifická, každá si jde tady nějak po své vlastní linii. Některé se snaží spolupracovat víc, některé méně. A já vidím v portálu knihovny.cz jednu z velkých šancí, jak vytvořit nějaký opravdu, jak vytvořit nějakou fungující síť knihoven, která bude mít stejné služby ze stejných podmínek, ze stejných pravidel a tím pádem bude pro uživatele více transparentní. Ano, je to sen, možná se nikdy nesplní, ale na druhou stranu můžeme ho snít a můžeme třeba s tím začít postupně něco dělat a je důležité začít. Takže v tom já vidím smysl knihoven, sjednotit služby knihoven a nabídnout nějaký silný brand uživatelů. Vlastně ty knihovny.cz by měly poskytnout vlastně všem stejný rozsah služeb. To znamená, když jste uživatelem malé knihovny, která třeba nenabízí úplně všechny služby, tak knihovny.cz by měly být tím doplňkem. Vlastně tady
by ten uživatel měl najít veškeré služby, které třeba jeho knihovna nepokrývá. A případně pokud je knihovna nepokrývá, tak může právě přes portál některé služby jakoby si doplnit. Třeba vyhledávání informací, nějaké rešerše, tomu určitě se knihovny.cz nabízejí a dají se takhle využívat. Určitě ale vlastně to sjednocení těch služeb a to, že budeme do každá z knihovna pustit ten stejný servis, i díky našemu portálu a samozřejmě dalším centrálním službám, tak vlastně přináší nároky na knihovníka a pokud jednou budete pracovat v knihovně, tak se to i vás, protože to, je to nejenom o těch odborných znalostech, ale je to také o nějaké technické zdatnosti. Lidé musí umět vyhledávat informace, musí umět s nimi pracovat, musí být schopni dohledat plné texty a k tomu technologie určitě potřebují. To znamená využívat moderní technologie, vědět, co je SFX, vědět, čemu slouží, nebo jak fungují online platby a dokázat je třeba integrovat do našich služeb. To takovýhle lidé budou potřeba a technická zdatnost je nezbytností pro naši profesi. Takže tohle bude jeden z problémů, který bude potřeba do budoucna řešit i lepším vzděláváním knihovníků. Další věc, který vlastně by mohl sjednotit ty rozčištěné služby, tak je to jednoduché dodávání toho textového obsahu. My vlastně ve chvíli, kdy jsme schopni dodat plný text, tak ho u záznamu zobrazujeme. Jsme ale také schopni, nebo nejbližší době budeme schopni dodávat dokument, který si naleznete na portálu do vaší knihovny. V zásadě náš technická knihovna připravuje službu Zjistěte, integrujeme do knihovny.cz. A pokud tam bude zpřístupněná, tak se uživatelé budou moci objednat tu svou knihu do vlastní knihovny a mělo by to být vlastně velmi jednoduché, čímž by se zase mohlo zvýšit povědomí o tom, co ty knihovny dělají, že to nejsou jenom vyloženě čistě instituce, které mají nějaké fondy, nějaké knížky, ale že ten fond může být rozsáhlý. A určitě je důležité vzdělávání, ale prioritním cílem knihoven je to poskytovat zdroje a informace v nich obsažené. To je stále pro knihovny důležité a mělo by to být jejich hlavním cílem. Problémy, na které u knihoven.cz narážíme, tak se patří zejména nejednotnost systému knihoven. V prvé řadě, když se podíváte do různých katalogů, tak terminologie není vůbec jednotná. Zkuste si zadat třeba, nebo podívat se, jak se v různých katalozích označuje výpůjčka domů. Jednou je tam absenční, jednou je tam domů, jednou je tam mimo knihovnu. Jo? Teď si představte, že tyhle věci integrujete do jednoho systému. To znamená, musíte použít jenom jeden výraz z těch tří. A ono jich je víc. Knihovny jsou velmi kreativní, takže těch výrazů jsme objevili, nebo těch variant jsme objevili daleko více. Takže musíte zobrazovat jeden, aby to bylo uživatelům jednoduché a teď ještě musíte jednoznačně ty statusy odlišit, což ale na to stanoví umíme. Další věc je nejednotná katalogizace. Hodně knihoven nepoužívá sdílenou katalogizaci, což by pro nás bylo požehnáním, kdyby tuhleto skvělou službu knihovny využívali, ale knihovníci raději katalogizují sami a dělají tam potom různé chyby. A dochází k tomu, že my nemůžeme potom té záznamy deduplikovat. To znamená, že máme na portálu 3x, 5x, 12x, někdy víckrát, což není úplně hezké. A my ale prostě nejsme schopni ty záznamy nějak efektivně spojit. Velkým problémem je třeba i to, že se zadává, že jsou překlepy v ISBN. Ty chyby jsou poměrně časté a běžné, takže pak třeba nejde ani základnímu spájování pomocí identifikátorů, ale těch chyb je tam daleko více. Určitě nás, nebo velkým problémem jsou různé knihovní systémy, což by nebyl problém, kdyby jednotlivé ty knihovní systémy důsledně dodržovaly standardy, ale dá se říci, že to dnes neumí v zásadě žádný z těch systémů, takže je nutné vlastně se té komunikaci s těmi knihovnými systémy nějak přizpůsobovat, vyjednávat s knihovnami, s těmi knihovnými systémy nebo s těmi producenty knihovních systémů, aby upravovali třeba ty výstupy, které k nám jdou, nebo aby třeba implementovali nějaké nové funkce, které potřebujeme. A tahleta jednání jsou docela náročná. Cítíme tam nějakou změnu, ale proto jednoduché zapojování knihoven by bylo důležité, aby zkrátka ta komunikace byla důslednější a aby opravdu producenti obsahu byli schopni dodržovat alespoň nějaké základy standardů, což se ne vždy děje, ale když tam snažíme se s nimi mluvit a snažíme se tenhle ten problém docela intenzivně řešit.
Vlastně dalším problémem je málo zapojených knihoven, což právě souvisí s těmi knihovními systémy, ale také s kvalitou dat. Tím, že vlastně občas nám přijdou opravdu nějaké zajímavé záznamy a viděl jsem už záznam, který obsahoval jenom název, což mi přijde, že je pro identifikaci dokumentů relativně málo, ale opravdu takové záznamy nám chodí. Určitě se to potom mnohdy zasekne třeba na podepisování smluv, protože řešíme třeba smlouvy o přistoupení k portálu, ale třeba také smlouvy GDPR a podobně. Takže i tyhle věci, těm věcem mají třeba nějaké výhady právníci a dlouho třeba řešíme, jak ta smlouva má vypadat. Takže i tady se to někdy může zadehnout. Obvykle tu knihovnu zapojujeme klidně i rok, někdy i téhle, jsou i knihovny, které čekají na zapojení dlouhou dobu, ale mnohdy to třeba vázne na tom, že třeba nejsme schopni dojednat s těmi producenty knihovních systémů správnou konfiguraci, nebo se to z nějakého důvodu nedaří. Nebo mají nějaký technický problém u sebe na serverech a podobně. Zase ne vždy za to mohou ty knihovní systémy, ale mnohdy za to může i nějaké lokální nastavení v těch knihovnách. A tím, že tam chybí technici, tak se tyhle věci řeší docela špatně. V poslední době nás zlobila také rychlost portálu. On je to dáno tím, že na portálu máme poměrně velké množství dat, které indexujeme a máme tam docela náročnou funkcionalitu, třeba facety, kdy my opravdu zjišťujeme, nebo jsme stále té chvíli schopni filtrovat třeba, jestli ten dokument je přístupný v knihovně nebo ne, absenčně nebo není. Určitě další velkou naší zátěží jsou podobné knihy, které zobrazujeme vlastně ve chvíli, si otevřete nějaký záznam. Ale na tomhle tom jsme docela intenzivně zapracovali teď přes léto a myslím, že jsme ten portál docela významně zrychlili, že už tam jsou až tak velké prodlevy. Co se týká hlavních funkcí portálu, tak určitě tím základem je vyhledávání dokumentů. My máme jednoduché vyhledávání, kde jsme vlastně použili takový ten klasický způsob ve stylu Google, kde máte jedno okno a zadáváte v zásadě cokoliv, na což následně navazují vlastně facety, kdy vy dostanete nějaké výsledky a ve facetách si potom nastavujete vlastně různé filtry, nebo filtrujete záznamy tak, abyste dostali ty konkrétní výsledky, což je zase vlastně zpřesně ten dotaz zůstává to už potom konkrétnější věci. Vlastně v těch facetách tam se dá filtrovat podle poměrně hodně věcí. Určitě můžete filtrovat třeba podle jednotlivých knihoven nebo třeba podle krajů, což mi přijde zajímavé, že se třeba můžu vybrat všechny knížky, které jsou na to dané téma, vyhovujeme s těm kraji a pak jsem třeba schopen do nich dojet a tu knížku si získat. Jo. Ale těch možností je tam celá řada. Můžete třeba filtrovat podle typu dokumentů, takže třeba na knížky nebo na články nebo na legislativní dokumenty a podobně. Můžete si to třeba filtrovat na jazyk nebo na nějaká další klíčová slova. Těch možností je hodně, takže stačí si ty facety projít a budete vidět, co všechno tam lze použít. Další možností je potom pokročilé vyhledávání, které se využívá jen velmi málo, spíš to využívají odborníci nebo lidé, kteří chtějí dát nějaký podobný dotaz, nicméně i pro ně je potřeba tam tuhletu věc zachovat. Jsme třeba v poslední době řešili, jestli nějak nespojit jednoduché a pokročilé vyhledávání, aby to bylo více intuitivní, tak možná nějaké změny, nějakým změnám dojde, ale v téhle chvíli vlastně to pokročilé vyhledávání je implementované, ale poměrně málo využívané. Další věc, která tam je, jsou české a zahraniční zdroje, kdy vlastně můžete vyhledávat nad těmi, on tam je české knihovny, to znamená, hledáte nad fondy knihoven, ale v podstatě jde o lokální index, to znamená, jsou tam i třeba zaindexované služby jako zákony pro lidi nebo normy a patenty z patentového úřadu a další. Máme tam třeba manuskriptorium, takže tyhle věci jsou v těch českých knihovnách, v českých zdrojích. A potom máme zahraniční zdroje, a to je ten zahraniční index od Epsco Discovery, kde hledáte zejména zahraniční články, knihy a případně další dokumenty, většinou v angličtině. Takže to jsou možnosti vyhledávání. Vlastně takovým specifikem na portálu je vyhledávání v obsahu a v plných textech. My vlastně se snažíme nějakým způsobem, nebo respektive ve chvíli, kdy tomu dokumentu máme dispozici plný text, nebo alespoň obsah, což teď díky projektu obálky.cz, který vlastně využíváme pro zobrazování nejenom obálek, ale také obsahu, případně dalších věcí. Tak vlastně obsahy jsou zaindexovány, my indexujeme i plné texty, pokud je máme. Takže v této chvíli začnete vyhledávat, tak se neomezují ty výsledky vyhledávání, nebo nezaměřují se to vyhledávání pouze na vlastně
záznam, na samotný záznam. Ona vlastně na ta metadata, která tam jsou, ale my vlastně jsme schopni prohledat taky vlastně obsah a zároveň jsme schopni hledat i v tom plném textu. Takže hodně často to ukazujeme na příkladu třeba svíčkové na smetaně. Když si vezmete svíčku a na smetaně, takhle se žádná knížka nikdy jmenovat nebude, nebo myslím si, že taková neexistuje. A můžeme se pak podívat na portál a zjistit, že tomu tak opravdu není. Nicméně, když zadáte svíčková na smetaně, tak on, ten systém vám vyhledá vlastně knížky, které zaprvé tohleto mají obsaženo názvech kapitolu a zároveň to mají obsaženo třeba někde v plném textu, což je třeba příklad tady téhleté kuchařky. A vlastně těma tím dokumentům byste se normálně v běžném katalogu, který nemá implementované to full textové vyhledávání a vyhledávání obsahu, nikdy nedostali. Ono jasně půjdete na Google a šipkových na smetaně najdete hodně, ale možná, když se na to podíváte z jiného pohledu a třeba si tam zadáte, já nevím, nějakou nemoc nebo nějaký prostě odborný termín, který zase je, o kterém se zase třeba píše jenom ukrajově, tak v internetových zdrojích to často může být doplněno různými dezinterpretacemi nebo můžou to být různé neodborné články, ale ve chvíli, když půjdete na portál a vyhledáte třeba nějakou nemoc, nějakou specifickou nemoc tady, tak najednou dostanete opravdu třeba kvalitní dokumenty, učebnice nebo prostě odborné texty od třeba lidí, kteří publikovali na nějaké obecnější téma. Ale tím, že se ten termín objevuje v plném textu nebo v obsahu, tak se vám jednou ty výsledky, ty dokumenty na té obsahu informace o dané nemoci zobrazí i tady. No, takže může to mít opravdu široké uplatnění. A myslím si, že v tomhle tohleto je věc, kterou třeba částečně přebíháme z Google a vlastně v tomto ohledu tímto způsobem tak nějak i fungujeme. I když nutno říct, že ne u každého dokumentu máme plný text anebo obálku, takže přece jenom se to netýká všech typů dokumentů. Když nám tohle vyhledávání bude zajímavé ve chvíli, kdy začnou vydavatelé odevzdávat elektronický povinný výtisk a najednou budeme mít u všech dokumentů i vlastně elektronickou verzi a budeme je moc prohledávat v té chvíli, najednou to vyhledávání může být ještě přesnější a budete dostávat ještě zajímavější výsledky. Pokud vše jednou, že půjde, tak v roce 2022 bychom se toho měli dočkat, tak uvidíme. Další funkcí, kterou portál obsahuje a obsahuje po přihlášení, je tzv. Sjednocené čtenářské konto. To je věc, která mě osobně se hodně líbí, protože navštěvuju tady v Brně hodně knihoven. A kdyby byly všechny zapojené do portálu, tak vlastně nemusím ty jednotlivé knihy navštěvovat samostatně, ale můžu zajít jen na portál a zobrazit si třeba všechny své výpůjčky ve všech knihovnách, do kterých chodím. Já třeba díky tomuhle apeluji na knihovny třeba v Banskou, kde jsem zaregistrovaný a jdu další knihoven, aby se tohle vlastně, aby se zapojili, protože pak budu moct mít přístup ke všem knihovnám, jednáme s Mahemkou, kde mám taky účet a vlastně ve chvíli, kdy se to podaří a ty knihovny se zapojí, tak já na tomhle jednom místě budu moci nejenom sledovat to, co mám půjčeno, ale budu si moci ty dokumenty rezervovat, objednávat, budu si je moc prodlužovat, uvidím všechny pokuty, které mám v jednotlivých knihovnách. Můžu vědět historii výpůjček, ne všechny tenhle ten údaj poskytují všechny knihovny, ale rádi bychom tohle tu funkcionalitu rozšířili na všechny nebo na většinu knihoven, to je nám to umožní. To znamená, můžete najednou spravovat si všechny své výpůjčky z jednoho místa a nemusíte jít do nějakého, do třeba 5 systémů, všude kontrolovat, jestli vám něco přišlo, případně si to v nich prodlužovat. Tak tohle je určitě velké zjednodušení. Další věc, kterou děláme a trošku zpět informačního kurátorství, o kterém budu mluvit ještě za chvíli, tak jsou inspirační seznamy. To, asi jste zažili situaci, kdy jste prostě potřebovali, nebo měli potřebu si něco přečíst, nějakou knížku, měli jste čas a nevěděli jste co. Nebo jste byli v knihovně, chtěli jste si něco půjčit a zase nevěděli jste, jaký titul dál vybrat, nevěděli jste, kam se vůbec podívat. Tomuhle třeba v reálném světě slouží různé výstavky nebo různě nastavené knížky, třeba vystavené knížky na regálech a podobně. A my na tom portálu to děláme vlastně stejně, že vybereme nějaké knížky, nějaké téma a tyto inspirační seznamy potom zobrazujeme na domovské stránce. Takže inspirační seznamy jsou určitě věc, kterou nebo tady ten výběr dokumentů, to se snažíme dělat, kdybychom to rozšířili ještě dále.
Potom tady mám zobrazení detail záznamu, kde vidíte, že je tady, jsou tady nějaká metadata, je tady obálka, obsah, takže se můžu podívat, o čem to dílo zhruba je. A když vlastně se jdu dolů na ten záznam, tak vidím instituci a když jsem přihlášený a vidím samozřejmě, kolik mají jednotek, jestli jsou dostupné nebo ne. Tohle ověřujeme v reálném čase, že ve chvíli, kdy přepnete knihovnu, tak se zobrazí, kolik má jednotek a jestli jsou dostupné nebo ne. A třeba Moravská zemská knihovna má možnost si přímo z portálu tu knížku objednat k vypůjčení, protože tady funguje objednávkový systém, kde se vám vlastně připraví knížky vlastně k vypůjčnímu pultu. To znamená, hned tady si je můžu chci vypůjčit a objednám si ze skladu. Do jedné hodiny bych je tam měl mít. Takže i tyhle věci můžou být vlastně na portálu integrované, no a nebo když třeba ten dokument není dostupný, tak si můžu zobrazit nějakou jinou knihovnu a zase se podívat, jak to vypadá v nich. V této chvíli nemůžeme udělat to, že bychom vlastně zobrazovali všechny ty knihovny najednou, protože tím, že se doptáváme v reálném čase, tak bychom velmi zatěžovali ty jednotlivé knihovní katalogy, takže proto se vlastně tam musíme ptát takhle postupně po jedné. Není to vždycky příjemné, ale z důvodu nějakého zatížení a rychlosti to udělat nejde. Jinak mluvil jsem tady o tom, že máme hlavně, nebo že na portálu jsou knihy, ale to není úplně pravda, protože těch dokumentů, těch typů dokumentů je tam více, takže kromě článků z novin a časopisu jsou tam hudebniny, patenty, mapy, můžou tam být různé zákony a podobně, takže těch a samozřejmě více dokumentů ještě, které tady ani nebyly uvedeny. Další věc je další vlastně funkce, kterou oceníte vy studenti, jsou citace, které vlastně jsou propojeny na citace pro a vlastně z citace pro se získává tady tenhle ten záznam na základě zaslaných metadat a vlastně dostanete se k tomu, takže v tom bočním panelu detailu záznamu kliknete na tlačítko zobrazit citace a v té chvíli se zobrazí vyskakovací okno, kde uvidíte tu citaci, můžete se tam vybrat z několika stylů, je tam ČSN 690, je tam APA a další. A když dáte, kliknete na to tlačítko citace pro, tak se vám ten záznam uloží do citace pro. Co je důležité říct, je, my tenhle ten záznam zobrazujeme u jakéhokoliv dokumentu v tom lokálním rejstříku. To znamená vlastně tím, že třeba odebíráme národní knihu nebo že sbíráme záznamy z národní knihovny z Moravskoslezské knihovny, které mají povinný výtisk, tak teoreticky by tady měly být všechny knihy, které u nás vyšly. Teoreticky říkám, protože ne všichni vydavatelé plní svoji nabídkovou povinnost a odevzdávají povinný výtisk, takže ne všechny tady jsou, ale pokud jsou v těch knihovnách, tak u nich citaci najdete. Takže zase zjednodušení, jak jednoduše citovat a tohle to bývá velmi žádaná funkce pro studenty. Knihovna CZ najdete také adresář knihoven, který je tam v této chvíli ve formě nějakého seznamu. Můžete se třeba podívat, jaké služby daná knihovna poskytuje, jsou tam kontakty. My tam tyhle záznamy přebíráme ze svobodného katalogu, takže záleží na tom, jak jsou zde aktualizovány. Ale svobodný katalog se je snaží udržovat aktuální. Já se třeba dovedu představit tady adresář knihoven i v samotném tom procesu třeba toho vyhledávání, třeba že můžete u záznamu zobrazit, kde se ta daná kniha nachází, může to být daleko více topu, jenom může se to zvolit ve vyhledávání a podobně. Důležité je, že ten záznam obsahuje i GPS úřadnice, takže opravdu můžete tu knihovnu umístit konkrétně na konkrétní místo na mapě, což je důležité. Už jsem tady několikrát mluvil o Ziskej, což je vlastně taková MVS pro uživatele, kdy si vlastně můžete objednat dokument ze zapojených knihoven do své knihovny. Mně se třeba líbilo, kdybych si mohl objednat až domů, což bylo skvělé, ale v této chvíli to funguje do té úrovně, že vám to dodají do vaší knihovny, kterou si vyberete. Tuhle službu realizuje Národní technická knihovna a knihovny se tady integrují do svých služeb. A měli bychom ji brzy spustit, my máme připravenou, jen se teď ještě řeší nějaké technické věci na stejně Ziskej, a řeší se hlavně cena, za kolik vlastně bude ta služba nabízena. Ona byla nastavena jednotná cena 60 korun, ale vlastně najednou těsně před spuštěním se začala stavit a cena zpochybňovat. Ani to jedni mi chtějí platit méně, některé více, některé nechtěli, některé chtěli, aby to bylo zadarmo. Vlastně
teď v pondělí bude hledat centrální portál knihu, kde by se tenhle problém měl řešit a mělo by se stanovit, jestli bude nějaká jednotná cena, což je to, co by jsme potřebovali, aby jsme transparentně ty služby, nebo jestli těch cen bude víc a každá knihovna v zásadě bude mít svůj vlastní, což by bylo zase krok zpět a věřím, že se to tohle nestane. Nicméně ve chvíli, kdy tu službu spustíme, tak by to mělo vypadat nějak takto, že u dokumentu budete mít půjčit elektronickou verzi a získají. A vlastně, když kliknete na zjistit, tak se přihlásíte. A když se přihlásíte do té vaší knihovny, tak se tam objeví tlačítko objednat. Zobrazí se ten záznam té knihy, případně můžete doplnit nějakou poznámku, odsouhlasíte za ty žitky, že souhlasíte s podmínkami, které jsou tady uvedené a samozřejmě s cenou. Kliknete na objednat, ta knížka nebo ten záznam se vám vlastně, ten požadavek se odešle, měl by vám přijít i nějaký e-mail, že jste si ten dokument objednali. No a vlastně, když se přihlásíte na portál, tak v rezervacích a objednávkách uvidíte, že máte objednávnou službu Ziscape přes moje skupu nebo do moje střednické knihovny a vyjde tam třeba status té objednávky, takže teď je nově podaná, nebo by tam mohla být vyřízená, nebo realizuje se a podobně. Takže hned vidíte, v jakém stavu je. Já samozřejmě Ziscape vám posílá nějaké notifikace na e-mail, v jakém stavu to objednávka je, kde si ji můžete vyzvednout. Uvažuje se o nějaké platební bráně, že by tady byla uživatelé, že by platili přímo, ale zase není to úplně dořešeno, takže v této chvíli bude docházet k platbě asi na pobočce. Ještě jsem zapomněl na jednu věc, a to jsou plné texty. Já se možná ještě trošku vrátím, protože ono by to mělo být vlastně vidět, když je půjčit, tak je vedle e-verze. A ve chvíli, kdy máme dispozici plnou verzi, třeba v PDF nebo v EPUBu, tak je tady zobrazujeme. A třeba moc o tom neví, ale máme zde kompletní dílo Michala Vývěga nebo pana Kratochvíla, kteří vlastně dali souhlas nebo respektive se vyplatili její díla, aby mohly být vlastně zveřejňovány online přes knihovny. Takže vlastně cokoliv od Vývěga si můžete přečíst, ale těch autorů je tam více. Na homepage jsou potom vlastně elektronické knihy, nebo je tam i tu na elektronické knihy, když na ně kliknete, tak si vlastně zobrazíte ten jejich seznam. Tak, další věc, kterou hodně řešíme, je marketing. Marketing byl trošku zanedbáván a byl kladen velký důraz na technické řešení, které si myslím, že je v této chvíli na docela dobré úrovni a my vlastně jsme se soustředili původně na nějaké malé kampaně na Facebooku. Vlastně teď vznikl vlastně, nebo byl podaný projekt na propagaci, který podával Skips ve spolupráci s Akademií věd a vlastně de facto nám připravili nějakou kampaň na knihovny.cz, kde jsme na to vstoupili až nějaké poslední fázi a snažili jsme se ještě nějakým způsobem koordinovat. Takže vznikla nějaká videa, které jsou dostupné na našem YouTube kanálu. Jsou tam třeba i takovéhle bannery, které teď běží na přes službu S-Click, to znamená najdete ji na portál, které jsou nějak zpřízněné, nebo té inzerují přes tuhletu službu, takže seznam nebo alarm, je tam třeba Tesla, jsou tam další. Takže na tyhle ty věci se můžete podívat. Jinak ale mně přijde, že my v této chvíli si musíme nadefinovat, jak vůbec chceme tu službu propagovat a připravujeme marketingový plán. Měli bychom ho do konce roku mít nějaký, nebo začít realizovat. A vlastně chceme si určit hlavní cílové skupiny, nástroje propagace vůči těm cílovým skupinám. Stavíme určitě na proběhlý výzkumech, které už tady byly v minulosti a chceme vlastně se o tom bavit s knihovníky, aby nám řekli, jak s tím třeba budou pracovat nebo jak s tím pracují a jak by mohli tu službu využívat. Takže, protože i ty knihovny můžou být docela zajímavým kanálem pro propagaci. Jinak snažíme se také trošku zvýšovat informovanost nejenom o projektu, ale také o elektronických službách obecně, zejména o vyhledávání, protože nám to určitě důležité a vidíme tady, že v knihovnách tyhle informace mnohdy chybí, takže jsme náš newsletter, který vycházel jednou až dvakrát ročně, změnili na eduletter, který se snažíme vydávat šestkrát ročně a vlastně zvolili jsme řešením MailChimp, který je asi poměrně hodně známé, právě na odesílání newsletterů. No vlastně, kromě těch novinek tam dáváme i typy třeba na zajímavé zdroje. Ukazujeme zajímavou funkcionalitu portálu, ukazujeme možnosti vyhledávání
Samozřejmě to slouží jako trošku PR kanál i pro náš projekt, takže tyhle věci tam zaznívají. Ale třeba teď jsme do dalšího důsledku, kde třeba mají informace o tom, co je to SFX a čemu je vlastně dobré, protože mnoho výrobníků tohle neví. A samozřejmě představování těch technologií by mohlo být docela zajímavé. Jinak další věc, kterou uděláme, tak je propagace knihoven. My vlastně jsme připravili takový microsite, která běží jenom vlastně na Google Pages, a tady požádali jsme ty knihy, které jsou zapojené, aby nám dodali své medailonky. Oni nám je sepsali, poslali nám fotky a vlastně jsou v úzovkách takovém VIP seznamu zapojených knihoven a ukazují to se tomu svému zařizovateli a jsou zkrátka vidět a má to docela velký ohlas nejenom v samotných knihovnách, ale právě zejména i zařizovatelů, že se jsou vlastně na takovém seznamu a že se tam představují. Takže určitě tohle se nám povedlo a jsem rád, že jsme takovýhle portál připravili. No, mikroportál, mikrostránku. Plány do budoucna, těch máme docela hodně a v prvé řadě se chceme zaměřit na propagaci, protože ta podle mě té službě chybí uživatelé a rádi bychom je do toho systému dostali. Proto třeba školíme i nejenom na školách, ale snažíme se objíždět jednotlivé knihovny, snažíme se ale vymýšlet i nějaké další akce, které by uživatelé zaujaly. Snažíme se implementovat další služby, to znamená, domluvovali jsme třeba tezis.cz, což se nám úplně nepovedlo. Přemýšlíme třeba o zapojení akademických knihoven. Teď přesvědčujeme, proč by to pro ně bylo zajímavé a výhodné se zapojit a věřím, že se to podaří. Řešíme také informační kurátorství. Tohle je takový trošku projekt, který jsme řešili v rámci Moravské zemské knihovny, kde jsem našel spřízněné duše, kteří chtějí také vlastně pracovat s obsahem v knihovnách. A vlastně připravili jsme portál 17. listopadu 1989, kdy jsme tady vytáhli nějaké zajímavé knihy z knihovny.cz nebo věci, které byly na digitální knihovna.cz zdigitalizované. Odkázali jsme i na další zdroje. Udělali jsme, respektive naše PR oddělení udělalo rozhovor s účastníky, vlastně se zaměstnanci knihoven, kteří se vlastně účastnili těch stávek a té probíhaly přímo na Moravské knihovně. Dohledali jsme fotografie z archivů na Moravské knihovny. Oslovili jsme také jiné knihovny, jestli by nám nedodali obsah, tak nakonec jsme měli jednu odezvu, kterou do toho portálu máme zapracovat. Jinak snažili jsme se jeho interaktivitu, máme tam kvíz, který si můžete vyzkoušet a můžete si nahrát vlastní video. Můžete si nahrát fotografie, pokud máte nějaké pamětnické, tak je tam můžete nahrávat a my je vlastně po autorizaci budeme zpřístupňovat na našem webu. Ten portál běží od včerejška, proto tady ještě nemám adresu, a kdybyste se chtěli podívat, tak je to na adrese 1989.knihovny.cz. A vlastně jedním z těch důvodů, proč jsme ten portál vytvořili, je taky to, že vlastně tím rozcestníkem jsme schopni dovést lidi na ty knihovny.cz, jsme schopni lépe třeba optimalizovat tyhle ty věci do Google. A vlastně jsou tam třeba životopisy osobností, tam třeba životopis Havla nebo Husáka. A když vlastně na to kliknete, tak vás to přenese na knihovny.cz a zjistíte, v jaké knihovně se ta knižka nachází, kde si můžete počítat, jestli je dostupná, nebo jestli třeba není online, což tady z těch věcí moc není. Takže je to trošku jako i nástroj propagace, kde ty lidi dostáváme na naše stránky. Jinak je zatím docela, máme na to nastavenou analytiku, takže uvidíme, jestli tenhle koncept může fungovat. Tak na závěr tady mám ještě nějaké pozice na portálu, protože každý si myslí, že udělení vývoje spočívá jenom v tom, že jsou tam programátoři, ale ti píší ten kód, ale potřebuje taky lidi, kteří třeba specifikují nové funkce, což jsou v této, což je v této chvíli několik lidí. Mimochodem, myslím, že skoro všichni jsou absolventi TISKu, což je zajímavé, že vlastně, nebo není to zajímavé, je to logické, protože tihle lidé vlastně vědí, jak ty systémy knihovnické mají fungovat, takže jsem rád, že tam jsou. Určitě systém, jsou tam lidé, kteří optimalizují systém, kteří přemýšlejí nad celou infrastrukturou, aby byla co nejrychlejší, hledají úzká hrdla, hledají chyby. Jsou tam lidé, kteří testují nové funkce. Když je zavedete ty funkce, naprogramujete, dáte je na produkci, tak je musíte otestovat, jestli jsou v pořádku. Jsou tam lidé, kteří analyzují data na vstupu. To znamená, ve chvíli nám knihovny se chtějí zapojit, tak analyzujeme jejich data, díváme se, jak je do toho portálu dostat, aby došlo k co nejlepší duplikaci. Zase to dělají naši absolventi.
technická podpora, lidé, kteří si dopisují s uživateli, ale zejména s knihovnami, což je zábava. Potom je to vzdělávání. Iva Zadažová jezdí po knihovnách a vlastně představuje celý ten koncept knihoven.cz a dělá školní, jak na knihovnách vyhledávat. Takže to je další zaměstnanec. A já kdybychom do toho doplnili právě tu informační kurátorství, kdybychom chtěli co nejvíce ukazovat, co v těch našich fondech vlastně máme. Určitě musíme dělat propagaci, takže i člověk, který se věnuje propagaci, je tady nutný. Využíváme poměrně širokou síť externistů, aby jsme to vlastně nějakým způsobem zvládli. V téhle chvíli máme 11 vlastně interních zaměstnanců, což si myslím, že je docela zajímavé číslo. A někdy ten tým vést může být jako náročné, ale pořád si myslím, že ten tým je velmi výkonný a ten portál někam posouvá. A na úplný závěr tady mám nějakou statistiku. To oranžové číslo je využívání portálu přesně před rokem a vidíte, že nám návštěvnost mírně stoupá. Já věřím tomu, že ve chvíli se opravdu cíleně vedeme na marketing, takže ta čísla budou ještě daleko větší. Většinou je ta návštěvnost je kolem 50 tisíc uživatelů za den, což není úplně moc, ale rádi bychom to zvýšili nebo posunuli někam dál. Ale ten nárůst v posledních měsících je tady pak. Tak, to je za mě vše. Děkuji za pozornost. Jsou nějaké dotazy? Tak děkuju. Jsem rád, že se vám přednáška líbila. Doufám, že to nebylo tak úplně večer unavné, což mé přednášky nebývají. Kdyby vás cokoliv napadlo, tak klidně napište na můj mail, který znáte, a nebo se za mnou někdy zastavte a můžeme se o knihovnách.cz pobavit. Určitě budu rád a budu rád točit za nějaké postřehy. Třeba vy jako studenti a uživatelé byste třeba na tom portálu měli, co vám tam chybí. A budu rád, když se třeba ten portál proklikáte, a nezůstanete jenom u toho, že jste si teď vyslechli přednášku, ale opravdu si ho zkusíte. A možná na základě toho nějaké postřehy budou vítány. Tak jo. Tak jo, těším se. Tak jo, pěkný večer. Na viděnou zase někdy.